Vítám vás u monitorů při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Mluvčí občanského fóra a pozdější spoluzakladatel Občanské demokratické strany, tuto chvíli představitel politického uskupení Občané.cz Petr Havlík, bude debatovat s doktorem práv a členem ČSSD Miroslavem Tejklem na téma Vize jak z krize. Co je příčinou krize? Chamtivost a bezohlednost nebo vzdání se základních racionálních metodik, které mají za cíl vyrovnané hospodářství? Je opravdu určujícím motorem krize ekonomika nebo ideologie, která prohlašovala zmiňovanou sobeckost a chamtivost jako ušlechtilé vlastnosti? Co mají dělat občané? A je pro ně vůbec nějaké řešení? Kdyby sem přišel kdokoliv z veřejnosti a zeptal se, no a co byste nám, mudrlanti, chtěli poradit, jak se máme postavit k tomu, co se koná, co se odehrává kolem nás. Máme být radikální, máme udržet klid, máme naopak demonstrovat. Zkrátka, když by padaly tyto otázky, často neučesané, co byste, pokud jde o vás, odpověděl takovému člověku? No, kdybych měl geniální recept, takový ten šem do golema, tak bych ho určitě rád použil, ale to samozřejmě tak jednoduché to není. A já myslím, že tak, jak jsme měli tendenci v těch prvních letech po tom 89. roce se vymezovat vůči té minulosti a vyrovnávat se s tou minulostí, tak já myslím, že je nejvyšší čas, abychom se taky vymezili a vyrovnali s tou minulostí těch 20 let, abychom si ji popsali, protože to je strašně důležitý. Ten hluboký audit toho, co jsme tady prožili, kde jsme se dopustili chyb, ať už legislativních nebo nějakých vývojových trendů a tak dále, kde selhaly ty kontrolní mechanismy, protože není možné říct, když se objeví nějaká nová korupční kauza, no to bylo selhání jedince. Ne, on ten systém selhává, že? On ten systém selhává a hlavně nenabízí řešení. Já bych určitě nedoporučil nikomu z těch, kteří by mi takový dotaz položili, aby se uvrhli do nějakého nenávistného hněvu, protože on měl Masaryk hlubokou pravdu, když říkal, že hněv není program. Že jo? Takže když se shodneme na popisu té situace a umíme ji kriticky zanalyzovat, máme k ní spoustu negativních postojů, tak ale pak musí přijít to B, že jo? Ten návrh řešení. Takže určitě je to o tom posílit ty prvky té občanské kontroly. Není možné svévolně těm dočasným správcům daní nechat libovolnou moc, protože myslím, že ve finále to končí tak, že ta bezbřehá svoboda nakonec může končit nesvobodou, protože vy pak otevřete prostor nějakému radikálnímu extremistickému řešení. A já upřímně řečeno se toho trošku obávám, že my vlastně hledáme ta uniková témata i v třeba takových těch xenofobních výkřicích. Jo. Takže se bojím těch hlasů Čechy Čechům a my vám to všem osladíme. Jo. Nicméně do určité míry byste, jak znám váš program nebo podobně, tak a co je třeba i mně blízké, poradil rozhodně využívat vnitřní cirkulace, zhodnocování veřejných rozpočtů toho příslušného státu, zužitkovat víceméně ten oběh zboží, peníze a tak dále i uvnitř a prostě udělat plno věcí, které vytvářejí svým způsobem robustní základy pro tu společnost. Ano. Dokonce, ať se kolem děje i v těch říších a impériích. Není to, rozhodně to není o tom, jestli daňová sazba bude o 1% větší nebo menší, ale já myslím, že nejpodstatnější je definovat si vlastně roli a poslání státu. Pozor, teď jsme svědky toho, že do politiky vstupují ti mega podnikatelé, nebo aspoň to glosují, a říkají, stát je firma a všichni ještě pryč. To je prostě nesmysl. Stát má daleko větší poslání a je potřeba ho přesně vymezit a definovat. U toho je potřeba začít. A vemte si i ty kapitalistické země, které jsou teď opravdu v hluboké krizi a nejenom finančně, ekonomické, ale i společenské a morální. Tak ano. Už přemýšlejí i o tom, že budou někde znárodňovat zpátky některé statky. No prostě to tak je. Jo. Čili pokud se ukáže, že ten hospodář je špatný hospodář, tak ono je fakt jedno, jestli je to stát, anebo privátní firma XY. Důležité je, jestli
plní tu roli, kterou prostě v určité společnosti tam, plnit má. Ta morální stránka je velmi důležitá. Brazilec říká, nejsem na tom jako vy, ale každý rok je to o něco malinko lepší. Když to Našinec říká, jsem hodně nad Brazilcem, ale každý rok vypadá hůř a hůř. No, ten svět se mění, že jo. Takže já jsem měl jednoho přítele z Vídně, který to tady pozoroval ty začátky a říkal mi, jenom počkej, vy se teď dokážete shodnout na tom, co ne, ale počkejte, až budete hledat shodu na tom, jak ano. A ještě mi řekl jednu důležitou radu, a té se držím, že v té politice jsou vlastně nejdůležitější tato čtyři slova. Odvaha, pokora, trpělivost a profesionalita. To nenahradí to ničím jiným.